Prosím první mluvčí afirmativní strany, aby zahájila obhajobu teze. No to je stát, jako? Jo? Takže umění nějakým způsobem zrcadlí společnost, umění se promítají problémy společnosti a poskytuje to prostor pro vznášet to otázky a poskytuje to prostor pro řešení aktuálních problémů, které se vyskytují. Nějakým způsobem to umění ovlivňuje názory společnosti. Díky tomu, že se umění tvoří, tak vyjde najevo, jaký zrovna problémy panují ve společnosti a postupně to může se o tom začít bavit a tím postupně dojít k nějakému třeba řešení a nějak jako se posunout dál a vyřešit problémy, které existují. Také umění je veřejně dostupné na docela, jakože dosáhne to pro dost lidí, takže to nějakým způsobem lidi spojuje. Mohou lidé takhle jako si najít, že nejen oni mají nějaký názor, a můžou si najít v tom umění a cítit se vyslyšeni a nebát se tím pádem projevit jejich názor a nějakým způsobem bojovat nebo řešit problém, který existuje a tím nějak se posunout dál. Taky to může znázorňovat také umění nějakým způsobem rozvojuje kreativní myšlení, které není potřeba jenom v samotných uměleckých oborech, ale uplatní se jak ve vědě, tak v dalších oborech a pomůže to lidem vymyslet kreativní, inovativní řešení. Také se umění projevuje v aktivismu, kdy lidé nějakým způsobem mohou projevit jejich názor a mohou tak dát najevo ostatním lidem, že to třeba není tak, jak si to myslí a mohou jim nabídnout další názor, který sdílejí. Nějakým způsobem to, dejme tomu, může přesvědčit lidi o třeba nějaký tabu, které existují, tak když lidé se mohou v umění vyjádřit a mohou nějakým způsobem se probořit tabu a prostě nějak to řešit v sobě a dát na druhou stranu, jako tím můžou ukázat ostatním, že to dalo, že to lze řešit. Také to rozvíjí abstraktní myšlení, což je, dejme tomu, prostě máme racionální svět, ale potřebujeme i nějakým způsobem se uvolnit a přemýšlet o věcech jinak, než jen racionálně a nějak do hlubší míry. A to pak pomůže v těch řešení těch problémů. Také třeba příklad sociální architektury, což
spojuje lidi dohromady, nutí je to se spolu interagovat, nějak se spolu bavit o problémech, které zde jsou a nějak je jako postupně řešit společně. Takže to je prostě prostor, kde je prostor pro otevřenou konverzaci, pro svobodnou konverzaci a nějakým způsobem to může být počátek hnutí velkého, které pak postupně vyeskaluje v větší akci a větší jako iniciativy víc lidí nějak bojovat proti něčemu nebo změnit něco, co se jim nelíbí. Tak jo. Já děkuji za řeč a rád se běží přípravy čas. Co máš na směru? A to je také hrozný ticho. Tak já bych se chtěla zeptat, jestli je to vlastně, jestli si myslíš, že umění je opravdu, jestli to zastupuje celou společnost a jestli vlastně, já mám teda pocit, že umění je jako elita, jakože ne všichni mají to privilegium se třeba umění zabývat a nebo vůbec chodit na výstavy, které jsou placené. Že to je vlastně elita. Jakože to není dostupný všem. Jo. No já si myslím, že umění teďka je všude kolem nás, že není umění zaškatulkovaný jenom, že to jsou třeba galerie nebo nějaké školy třeba nebo něco, ale je to společnosti přístupný ze strašně mnoha stran, takže to má možnost vidět jakoby. Jo, ale to, který zrovna posouvá nějak nebo rozbíjí ty taba, jestli opravdu k tomu má každý přístup. A každý jako... No já si myslím, že jako ne každý, ale myslím si, že většina jo. A ta většina je schopná to nějak do budoucna řešit. A myslíš si, že každý má přístup vlastně to umění tvořit a nějak na to reagovat? Nemyslím si, že každý má přístup to tvořit, ale myslím si, že hodně lidí má přístup na to nějak reagovat a nějak o tom přemýšlet a nějak se o tom bavit. A jsi říkala, že umění rozvíjí kreativní myšlení, ale není to, že kreativní myšlení právě naopak. Je vlastně, že jako i díky umění potom v té chemii máme to kreativní myšlení, ale není to právě, že spíše máme nějaké kreativní myšlení a z toho vychází všechno ostatní a není to díky umění. Já si myslím, že to funguje na obě strany. Že když tvoříme umění, tak nebo když se koukáme na umění, tak nám to nějakým způsobem nás to obohacuje a tím se nám rozvíjí kreativní myšlení. A ještě nějaký to volné myšlení a imaginace, je to opravdu důležité pro nějaký jako společenský pokrok nebo aby ta společnost. No podle mě ta možnost se jako svobodně vyjádřit
a jakože sama si vybrat, co budu dělat a co jako se rozhodnu, tak... Ale jestli to prostě díky No je to jako promítání do toho umění přijde. Jak jsem měla moc mě to tak já jsem zapomněla všechny otázky. Tak jo, já děkuji a negaci běží 5 minut a 45 vteřin. Ale pardon, a nemůžu stopnout čas a dojít na záchod, já se hrozně omlouvám. Nebo to není. Já myslím, že to nějak... Nebude to vadit. Nemám všem. To jsou s tím polka. Já tam nebudu přemýšlet. Já jsem to zapomněla, že to je Tak tak jako v rámci nějaký jako férovosti, tak se jenom teď prostě nebavte o té debatě. Jo, můžeš mi mrkát na to. Můžeme navázat, já teda těch teď. Dobře. Máme 4,50, zbývá negaci. Takže já bych asi rád hlavně reagoval na to tvrzení, že umění je dostupný všem, protože si myslím, že to rozhodně tak není a že můžeme to vidět jak dneska, tak v historii, kdy umění pořád zůstávalo nějakým způsobem pod povrchem a dostávalo se, měli k němu přístup pouze ti, kteří měli nějaký sociální nebo kulturní kapitál nebo i finanční kapitál. A tak je to i dneska, kdy vlastně umění zůstává uzavíraný v nějakých elitách a pro širokou veřejnost je hodně nesrozumitelný. A nemůže pro spoustu lidí od umění a od změny, kterou by třeba mohlo vyvolat, tak odrazuje právě to, jakým způsobem jsou umělci a umělecký prostředí uzavřený samo v sobě a používá nesrozumitelný jazyk, který dost často vyžaduje vzdělání vysoký a pokud by se třeba někdo, kdo není z uměleckého prostředí pokusil nebo se často pokouší do něj dostat, tak je odrazený
složitostí, která je těžko nějakým způsobem pokořitelná. A pokud další z těch nedostupností je pochopitelně finanční stránka věci, protože za prvé ne každý si může dovolit vytvářet umění, protože být umělec v téhle době není ani práce, natož dobře placená. A i kdyby byla tak dobře placená a konzumovat umění nebo nějakým způsobem jako být kulturní člověk taky vyžaduje velký kapitál, protože i třeba v té galerii, kde jsme dneska, tak člověk musí zaplatit vstup, na který já třeba většinou nemám. Vím asi tak je málo galerií v Praze, natož mimo Prahu, do kterých se člověk dostane zadarmo. A to je asi velká, myslím, jako obzvlášť v dnešní době, kdy lidi nemají peníze, tak první věc, na kterou lidi přestanou mít peníze v krizi, je umění, protože ho nepotřebují k životu. A změna může nastat nebo nastává i bez přispění umění. A v aktivismu, myslím, že spousta aktivistů se nepovažuje za umělce a umělkyně. Spousta aktivismu přichází především z nějaký frustrace, a z nějaké aktuální potřeby změny a umělci na to možná reagují, ale nejsou tou změnou. A pak bych ještě asi rád reagoval na to tvrzení, že tím, že vytváříme umění nebo konzumujeme umění, tak si obohacujeme myšlení a nějakou kreativitu. A na to bych asi jenom jednoduše reagoval tím, že obohacení myšlení přece není změna. A to je to, o čem se tady bavíme. A to je asi všechno, co chci říct. Děkuju. Tak jo, já děkuji za řeč a afirmace běží přípravný čas. Přezběru 4 minuty. Tak ano. Jo, aha, já mám dělat otázky. Ne, já dám otázky. Pardon. Tak. Můžu? Tak moje první otázka je, že ty jsi říkal, že umění není dostupné všem, jen pro vybranou skupinu lidí, tak se tě chci zeptat, co je pro tebe vlastně umění? Jasně, za umění já považuji vlastně všechno, za čím je nějaká umělecká myšlenka nebo nějaký hlubší kontext. Asi.
Takže v tom případě, pokud je to cokoliv, s čím je umělecký kontext, může to být třeba to, že se jdeš projít v Praze po ulici? Pokud v tom máš myšlenku. Dobře. Potom se říkal, že je těžší se dostat do uměleckých kruhů, pokud se tomu nevěnujeme déle nebo nemáme vystudovanou nějakou školu, případně kurzy, tak se chci zeptat, co třeba umělci, kteří se učí sami doma jen tak, protože je to baví, nebo kteří prostě... Ale jsou to umělci, co podněcují společenskou změnu? To nechápu, jak se to pojí k mé otázce. No já nechápu, jak se ta otázka pojí k té tezi. No, tak ty si řekl, že je těžší se dostat do umění, pokud se tomu nevěnuješ déle, protože nemáš šanci se dostat do nějaké společnosti a ovlivnit, tak se tě ptám, co třeba umělci, kteří se učí doma a nemají žádné jako vzdělání a takhle, ty jako nemůžou podle tebe ovlivnit společnost nějakým způsobem? Jo, to si určitě myslím, ale myslím, že je mnohem těžší toho dosáhnout, protože myslím, že to jako nevyvrací to, co jsem řekl o tom, že to prostředí je pořád nějakým způsobem nepřístupný, ale věřím tomu, že člověk se může naučit umění, nebo naučit umění. Zajímavý pojem, ale... Dobře. A ještě si říkal, že vstupné do galerií a těch kulturních prostorů je drahé a nedostupné, tak já mám takový pocit, že se na to díváš subjektivně z ohledu Prahy a jako České republiky, že třeba například v Londýně je to přístupné všem studentům, tak co si o tom myslíš? Prostě jako fakt si myslíš, že prostě je to tak nepřístupné, i když v ostatních zemích to docela přístupné je? No dobře, ale tak pokud se bavíme o českém kontextu, což je pro mě kontext, který já znám nejlíp, tak to tak je a myslím, že v západních zemích Evropy je určitě umění víc nebo kultura líp financovaná, ale myslím, že u nás na tom nejsme úplně dobře a jsou země, které potřebují změnu víc než my a jsou na tom hůř. Dobře, a poslední otázka. Říkal jsi, že obohacení myšlení není změna a nepřinese to změnu společnosti, tak co si myslíš o tom, když prostě vidíš nějaký kus umění a vlastně dá ti to novou myšlenku nebo prostě podmět, jak bys mohl třeba přispět společnosti, jestli to fakt jako nenabízí ten nový pohled, to obohacení, jako, že ti to neinspiruje něco dělat? Mohlo by to tak být, ale myslím si, že pro většinovou společnost je tak těžký dostat se tady k těmhletěm dílům, že je složitý, aby něco takového nastalo. Já také děkuji a aklamace běží podle 4 minut. Tak já bych asi nejdřív chtěla jako začít tím, otázkou, co je to vlastně umění, protože mi přijde, že byste hrozně mluvila o tom, že proto, abych udělala umění, musím jít do galerie, na kterou si jako musím zaplatit vstup. A umění je vlastně všude kolem nás, můžeme to vidět na zdarech, že ve městě. To je taky určitě umění. Umění je literatura. Umění jsou myšlenky, které máte vy, když slyšíte někde kolem. A to mě právě vede k tomu, že umění vlastně dává možnost zamyslet se nad problémem a pak by jako mohla nastat otázka, a jako, jak to teda jako umění, co se teda děje, když se nad tím prostě já doma zamyslím. Tak to, že se nad tím zamyslím, je první krok k nějaký změně. To je prostě podstatný, když se nad něčem nezamyslím, tak nic se jako
nestane a nemůže se něco stát bez prvního kroku. Umění je taky hodně využitá, jak jsem teďka říkala, v propagandě různých myšlenek. A propaganda je ta věc, která dělá tu změnu, která ji dělá fakt hodně. A když budu člověk, který udělá třeba plakát o tom, že feminismus je dobrý, tak už prostě budou lidi, kterým třeba umění něco říká a právě se nad tím zamyslí nebo se přidají k nějaký skupině a velké skupiny mění věci určitě. A pak je teda druhá možnost, že umění jakoby kultivuje. Já když prostě budu člověk, který ho nezajímá umění a budu prostě výdat věci, které se mi třeba začnou líbit, tak to už je taky určitě změna. A někam mě to posune. To mě taky ještě vede k tomu, že kreativní myšlení rozvíjí kritické myšlení. A kritické myšlení je zásadní ke změně. Že já se prostě musím vytvořit nějaký názor, který někde dostanu, nebo který mě nějak napadne, a pak můžu teprve začít dělat nějakou změnu. Je to určitě obohacení myšlení, jestli jste prostě člověk, který jako chce vstát a jít do práce a pak se vrátit z práce a pak umřít po nějaký době, tak to je asi jako na vás, ale pro mě to obecně má za cíl být jako vzdělávat se a být obohacený a umění je přece hrozně krásná věc, která prostě nás vzdělá jinak, než že budeme sedět ve škole a budeme se tam učit něco na spaměť. Ještě bych chtěla mluvit o tom, že prostě galerie jsou placený a ne všichni na to mají. Tak dobře, galerie jsou placený, ne všechny teda, ale jak jsem říkala, prostě umění je všude kolem nás, my vytváříme umění, my jsme umění. Ještě si taky myslím, že umění dává možnost ke vzniku práce. Když budu člověk, který začne tvořit a bude se to někomu líbit, tak já se vlastně tím můžu začít živit. A to zase je spojeno s tou kultivovaností. Kolik mám ještě času? 2 minuty. Ještě taky ne všechny myšlenky jdou vyjádřit slovy a jsou lidé, kteří se neumí vyjádřit jinak než skrz umění. Což zase jako já se musím vyjádřit, abych udělala nějakou změnu, nemůžu to mít prostě jen někde v hlavě, prostě nějak, nebo někde jako v šuplíku. A o tom právě můžu chodit do skupin a přidat se ke skupině a začít tvořit nátlak. A tím pádem 5 minut. To je všechno. Okay. Já děkuji. A 4:48. A kdo pokládá otázky? Teď první mluvčí. A nedá se běží 4:48.
otázka je na to, jestli si myslíš, že propagace byla vždycky dobrá, nebo ty si teda použila slovo propaganda, který má asi dost jiný význam, ale jestli teda máš pocit, že ta propaganda a ta změna třeba, kterou přinesla, byla vždycky dobrá. Tak já si myslím, že tohle je jako taková otázka, protože doslova cokoliv se dá zneužít. A jakože, ať už jako propaganda vás jako využívá špatným způsobem, tak jak můžete vidět, tak tu změnu udělala fakt hodně velkou, což nám nahrává, protože otázka není, jestli tu změnu udělá dobrou nebo špatnou, ale jestli tu změnu jako udělá. Dobře, díky. A ty jsi teda říkala, že třeba můžeš udělat plakát, který mluví o tom, že feminismus je super. A jak mě plakát přesvědčí, když mě nezajímá feminismus? Že plakát je teda, že feminismus je dobrý, jak mi přesvědčí ten plakát na ulici. A to je právě to, že ona nám to dá tu možnost něčím se zamyslet, i když jako půjdeš okolo a vůbec se nezajímá feminismus, tak třeba najednou půjdeš jako spát a vzpomíš se, ježiš, celá jsem ten feminismus, tak já se o tom něco najdu. A si říkám, hej, to je možná docela dobrý. A nebo si řekneš, ne, to je vlastně úplná blbost, ale proti to tvoření nějaký myšlenky. A jak si všimnu plakátů o feminismu ve světě, který je plný plakátů, které jsou o věcech, které mě z 99% nezajímají? To si myslím, že je hodně spojený i s tvojí všimností, každý člověk je všimnový jinak a myslím si, že jsou lidi, kteří jsou schopní si všimnout každého druhého plakátu, který jako, vedle kterých jako projde, anebo prostě ne, ale jakože to, že vytvořím plakát, ještě neznamená, že se ho musí všimnout každý. Takže říkáš, že člověk potřebuje nějaký sociální kapitál k tomu, aby si vybral mezi všem tím velkým množstvím věcí, všem tím velkým množství jako materiálu a možností? Jakože určitě. A člověka prostě odhodlení formy jeho okolí, takže záleží na tom, kde vyrastu. Tam chodili na školu, jestli vůbec chodili na školu. Ale i to, že prostě třeba je to člověk z nějaký sociálně slabší oblasti, tak to furt jako nevyvrací to, že se třeba na něčem nezamyslí a že si neřekne, hej, tohle prostě jako má nějakou pamětu. Kolik času? Díky. Tak jo, já také děkuji. Nám si běží 3 minuty a 26 vteřin. Tak. Konec. Díky. Tak já bych chtěla navázat k tomu, že vrátí se k tomu plakátu, jak si říkala, že když jdu spát, tak si na to vzpomenu a třeba si to vyhledám. Třeba to jsou jako domněnky, nejsou to fakta a nejde to podložit a hodně se to jako vztahuje na jedince a ne na tu společnost, což si myslím, že je tady větší téma než ten jedinec. A taky, že se chodíme koukat na to umění, které nám může
dodávat nějaký ty nové myšlenky, ale jako stačí ta myšlenka, jako často nezůstane jenom v tobě, nebo jako vidíme ty myšlenky, jak se jako zrealizují dál a vedou nějaké změně, nebo ne. Že si myslím, že moje samostatná myšlenka nezmění, neudělá žádnou společenskou změnu. Taky, že udělám plakát, který se někomu líbí a to vede k tomu, že se tím můžu živit. Stačí to? Nebo jako zajímají se ostatní lidi o moji obživu, když to vlastně není nějak jako hlubší, nebo nebude to k žádné té změně, jako mám práci, ale změní se tím něco ve společnosti. Taky si myslím, že to umělecké společenství nebo společnost je hodně uzavřená, je to hodně taková bublina, které ne všichni můžou rozumět a že jsou hodně umělci zaměření na tu svoji pravdu a na to svoje vidění a že často můžou odsoudit ostatní lidi, kteří to tak nevidí třeba nebo tomu nerozumí. Taky, že teda umění může nějakým způsobem reagovat na politickou scénu nebo nějakou změnu nebo to, co se děje ve světě, ale je to jenom nějaká reakce a není to ta změna. Taky existuje film Zkouška umění, kde je teda hodně ta uzavřená komunita a jako spousta lidí tomu nerozumí a ty umělci nedělají nic pro tu společnost. Jejich otázky jsou relevantní, nic neřeší hlubšího a často se nemůžou nějak uplatnit potom a jdou seženou si nějakou práci, která vlastně ani nevychází z toho, co studovali. A nebo se teda v tom filmu vyjadřují o aktuálním dění, ale o těch lidech jsme nikdy neslyšeli a nic to neřeší. A kolik mám ještě času? 9:14. 2 minuty 14. A ještě jste mluvil o tom, že to vlastně otvírá prostor ke konverzaci a jestli to vlastně stačí. A to je asi konec. Jestli může být. Nemůže. Kolik mě? Myslím, že může konec. Já jsem takový jako posluchač. Jo, tak to je konec. Já děkuji za řeč a firma se zbývají 3 minuty 21 vteřin.
jsi říkala, že když jeden člověk má nějakou myšlenku, takže to nestačí k tomu, aby nastala nějaká větší změna. Tak co když ale těch lidí je víc, sdílí stejnou myšlenku, nenabádá to, aby se spojili dohromady a nějak to začali jako řešit? Asi to nabádá k nějaký jako větší sešlosti, ale děje se to? Jsou jako nějaký momenty, kdy se to stalo? Tak já si myslím, že jako jo, že to docela otvírá takhle konverzaci lidí, kteří sdílejí stejný názory, aby se o tom nějak bavili společně. Ale jestli konverzace stačí k tomu, aby se opravdu nějaká ta změna stala, aby byl nějaký výsledek té konverzace, jestli to jako často nezůstane na tom bodu, že se potkají, popovídají se o tom, ale vlastně nikam dál to nevede. A jak by podle tebe teda měla začít ta změna, když ne konverzací? Nějakým velkým šumem. Jakým velkým šumem? To si myslím, že asi se nevím do téhle konverzace, nebo že jsme trošku odpočali. Tak jsi říkala, že ve filmu Zkouška umění, že jde vidět, že ty umělci řeší otázky, které nenesou nic hlubšího. Tak není umění právě o tom, jako nějak se dostat do hloubky většinou. Jako ne každý, ale většinou. Jako. Já si myslím, že to je udělané tak, že oni počítají s tím, že to lidi vidí podobně. Dejme tomu, že v umění vlastně lidi dokážou mluvit nějakou svoji řečí, protože se v tom orientují, ale pro ostatní lidi, kteří tomu nerozumí, si myslím, že to je jako vzdálený. Kolik mám čas? 1 minutu. Jo, tak to je asi všechno. A 2 minuty a 2 vteřiny zbývají 17. Asi zbývá minuta. Okay. Já bych to chtěla trošku shrnout, tu dnešní druhou debatu. A chtěl bych začít tím, že tedy umění, co je toto umění, aby jsme si jako rozuměli, aby jsme vždy nemluvili o nějakém jiném umění. Umění je podle nás, podle naší skupiny, všechno, co je kolem nás a všechno, co chceme, aby umění bylo. Může to být projev ústní, může to být projev psaný, může to být projev nějaký kreslený, může to být cokoliv vlastně, co chceme, může to být plakát, kniha, dílo, socha, slovo. A vlastně to umění vlastně zrcadlí problémy ve společnosti a poukazuje na ně tím, že se o nich mluví nebo píše, tak prostě i když vlastně se o to nezajímáme nějak aktivně, tak minimálně to v tom povědomí máme, když vidíme někde třeba plakát, když vidíme prostě nějakou zprávu, že něco se děje, tak vyloženě
nemusíme se o to aktivně zajímat, ale pořád to máme v podvědomí, což znamená, že nějaká ta změna tam bude a nemusí být jenom od nás, ale může to být třeba od někoho, kdo na to přijde, má tu si na myšlenku a řekne si jo a to chce změnu. Hnutí a potom, když máme tu myšlenku, tak se máme tendenci zhlukovat do skupin a ty skupiny spolu komunikují a spolupracují, což znamená, že se to téma víc otevírá a probírá a mění se vlastně pomalu, ale jistě pohled na celou tu situaci, tvoří se nová hnutí, akce, koncerty, nové prostě skupiny lidí, kteří mají stejný názor. Potom se chci znovu zabývat tím, že podle mě je umění dostupné všem, akorát každý se na to umění dívá jinak a každý si ho umí udělat dostupné tak, jak oni chtějí. Pokud někoho cíl je vystudovat vysokou školu umění, tak samozřejmě je to těžší, než když prostě si vidíme teďka třeba podzimní strom a řekneme si, jo, to je prostě kus umění, je to krásně, je to barevný. Tak prostě je to hodně subjektivní, podle toho, co si myslíme, že jako chceme dosáhnout v tom umění, ale může to být cokoliv. Potom ještě mi jako dobrý argument přijde, že to umění kultivuje, posouvá člověka a vlastně i ten člověk, když se o to umění vyloženě aktivně nezajímá, tak stejně je do něj nějakým způsobem zapojen, ať se mu to líbí nebo ne. A některé umění dokonce, nebo některé myšlenky a některé směry ani jako slovně občas vyjádřit nejdou, že prostě někdo svoje emoce umí vyjádřit jenom tím, že se je nakreslí. A prostě přijdeme, že kdyby to umění takhle neposouvalo tu společnost už jenom jako ze základu těch jednotlivců, tím, že si můžou v uvozovkách jenom namalovat to, co si myslí, tak by prostě ta společnost trošku stagnovala a vlastně by se neposouvala tam, kam by mohla, protože nemá tu možnost se posouvat tím uměním. A potom ještě ta propaganda, samozřejmě propaganda, když se řekne propaganda, tak si všichni představíme prostě absolutistické směry, komunismus, nacismus a takhle, ale propaganda je vlastně cokoliv, co propaguje a propagace je prostě i pozitivní, i negativní, i neutrální a vlastně to umění na to má většinou velký podíl na té propagaci, ať už to je prostě reklama, to je taky umění, ať už je to prostě, že kamarád někde slyšel nějakou zprávu a řekne to dál, vlastně, takže i ta lidová slovesnost je vlastně propaganda, až na to, že to slovo samotné propaganda je velmi zmanipulované a všichni se o něm baví jako negativně, ale i když je ta propaganda negativní, když je pozitivní, tak to přináší sociální změnu, někdy špatnou a někdy dobrou, ale tak o tom se to lidé nebaví, jestli je špatná nebo dobrá, ale baví se o tom, jestli tu společnost mění a to tu 100% mění. Potom ještě vlastně se chci bavit znovu o tom, že to kreativní myšlení podporuje umění a nebo jestli je to naopak, tak já si myslím, že to spolu velmi úzce souvisí a že bez kreativity by umění vytvářet nešlo a na druhou stranu zase umění podporuje kreativitu, což znamená, že to jde z ruku v ruce a vlastně jedno bez druhého by existovat nemohlo, tím pádem by to tu společnost neposunulo ani tak. To bude asi ode mě všechno. A negaci zbývají 2 minuty a 21 vteřin. Já mám tady další společenský myšlenky, protože to společenská změna vychází z umění. Dostala tady děti dobrý, spokojený, jasný, že takové to bylo všechno zejména stejný jako krát. Takže říkala, že se společnost posouvá. Tak určitě řekni, že máš takové myšlenky, že
Zbývá 20 vteřin. Tak je tak. Tak jo. Tak já bych chtěla asi začít tím, že to, že se nějaká skupina lidí sejde a začne něco řešit, si nemyslím, že je vždycky kvůli tomu, že třeba viděli obraz nebo reaguje nějak na umění, ale spíš z nějaký prostě nespokojenosti a že lidi prostě ne vždycky jeden podnět umění, takže umění v tomto případě zatím nestojí, ale spíš je to nějaká nespokojenost, která je spojuje v té společnosti. A myslím si, že jako, jak jsme říkali, že jako to umění je elitářský a že se to nebo že se ty skupiny trošku distancují, což já si myslím, že je teda v tom filmu vidět, zkouška umění, protože když tam přijdete a úplně nesouhlasíte s těma tvrzema, tak vás okamžitě odsoudějí a nemají moc pro vás pochopení, si myslím, jakoby s nějakým jiným názorem. A že se to umění dost semyká do takových jako bublin, ale společenská změna nepřijde z toho, že jsem zavřená ve své bublině a jenom s lidmi, co mají stejný názor, si myslím teda. Myslím si, že taky hodně, že umění je komerční v dnešní době velice, speciálně s reklamou a s těma plakátama, který vidíme všude kolem sebe, ale lidi už to nedělají pro změnu společnosti, ale právě pro peníze. A že a vy jste teda souhlasili, nebo dvojka souhlasila s tím, že umění, že k tomu potřebujeme nějaký kapitál, aby jsme ho mohli vytvářet a aby jsme ho mohli konzumovat, takže není úplně pro všechny a myslím si, že umění nikoho nedalo nikomu co jíst. A a taky jsme neslyšeli nic o tom, jak umění zapříčinilo změnu od vás, neslyšeli jsme žádný příklad, takže tam bych to asi nechala. Konec. Já ve všeobecnosti jsem jako říkal, že se to tak nějak týkalo toho, o čem by ta teze přibližně měla být, že jste jako někam neutíkali, jestli jste někam trošičku utíkali, tak to bylo jako možná na těch třetích řečech, že se jako mi přišlo nepovedlo tu debatu jako úplně jakoby uzavřít, ale to není výtka, to je konstatování toho, že některé věci se do té debaty jako dostaly později, než by se jako ideálně jako dostat měly. Typicky, vytáhnu si poznámky, je ta definice umění. Protože když je dobrý, když máme před sebou tu tezi, si říct, jestli je tam jako něco, co může jako způsobovat nejasnosti, nebo je potřeba ten pojem si nějak vysvětlit. K tomu se dostanu pak ještě později. A zrovna jako to umění jako možná jako bylo trošičku žádoucí si jako trošičku jako říct pro nás je jako umění jako tohle automaticky a ne jako úplně čekat na tu druhou stranu, jestli No, ale to jsme řešili v těch prvních křičových otázkách. Jo, to je jasně. Já to spíš myslím tak, že v rámci jako té první řeči, když cítíte, že jako tam je potřeba něco jako pojmout, jako vysvětlit ten pojem, tak je jako klidně dobrý to udělat
udělat tam. Nicméně na druhou stranu jste pak s tím jako pracovali jakoby velmi dobře, nevzniknul tam jako nějaký jako definiční spor, což je taky žádoucí, to nám v těch debatách taky občas vzniká a tu debatu to jako potom jako docela dost zkazí. Co rozhodně oceňuji je, že jste jako velmi dobře pracovali s časem. Ať už těch řeček samotných, nebo jak jste si ten přípravný čas čerpali mezi sebou. Že to bylo rovnoměrný, že tam nebyl nikdo evidentně pod nějakým jako extra časovým tlakem, něco málo vám zbylo, ale jako i to oceňuji, že se jako docela dobře povedlo. Co neříkám, že byl problém, ale na co možná je se občas jako dávat pozor, je taková jako struktura, to asi jako platí trošičku obecně, když jako máte víc argumentů a jsou jako povahou trochu jiný, tak je občas jako dobrý zkusit je jako pospojovat do nějakých jako celů. Že tady se bavíme o nějaké jako praktické rovině nebo o nějakém jako principu. Není to jako nějaká chyba, ale je to jako docela dobrý, že to vytváří nějaký jako uchopitelnější celky, ale ta debata se mi líbila asi jako hlavně z toho důvodu, že jste jakoby se zaměřili na to, o čem by ta teze měla být. Typicky třeba, jaký je vztah nějakého jedince, umění a společnosti. Ta teze k tomu vede, abyste se jako nad tím zamysleli. Nebo i to, jak se vlastně ty věci vztahují nějak jako k sobě, že je mezi nima nějaký vztah. To si myslím, že se taky jako na obou stranách dokázali jako docela dobře popsat. Nebo jste se vyjadřovali obou straně i k tomu, jestli je teda umění jako vždycky tím nějakým podnětem pro tu změnu. Jo? Že mi přijde, že já jsem jako rozhodoval jako jenom jeden tým to minulý kolo, ale že tam jsem prostě jakoby viděl nějaký jako docela dobrý posun směrem jakoby k významu té teze. Tak zase u negace třeba jakoby oceňuju tu práci s tou přístupností umění. Že jste si jako řekli, jo, tohle je zásadní pro tu tezi a budeme se třeba jako 70% té řeči bavit jenom o tom. Jo, že jste si dokázali jako stanovit ty priority, což si myslím, že se i na afirmaci pak jako, docela dobře povedlo, že i tohle je jako dobrá strategie. Že jako nemusíme jako vyždímat úplně každou jednu poznámku v té tezi, ale stačí si prostě jako vybrat něco, co je fakt důležitý a pracovat na tom. A myslím si, že tohle v té debatě zůstalo. Tady to máme jenom vlastně takovou tu poznámku s tím definováním si umění a těch pojmů, že se jako s tím fakt jako podařilo docela hezky pracovat. A pak to není jako otázka už nějakých definic, ale třeba když jste tam měli ty jako pojmy jako kultivace, elita, posun společnosti, tak možná je zkusit jakoby víc popsat. Protože já si jakoby intuitivně jako asi dovedu představit, co by to ta kultivace měla být, ale vlastně by bylo fajn jako ukázat, jak jako konkrétně ty lidi jako to umění nějakým způsobem kultivuje. Jak vlastně, jakou roli to v tom životě má a stejně jako s tou elitou. Já jsem se asi jako taky dovedl představit, co to vlastně ta elita je, ale jako klidně bych se jako nebránil tomu, mi to nějak jako přiblížit, protože to může být elita kulturní, může to být elita, která je, řekněme, nějaký jako, jak to říct, jako politický mainstream, což jako nejsou ty politici, ale může to být prostě struktura společnosti. A vlastně ten posun té společnosti to mi jako přišlo, že je taky dobrý, jde to dobrým směrem, to jako chci jako podtrhávat, že jste jako šli, jak jste měli, jak by to mohlo, jak si myslím, že by ta debata měla vypadat, jenom prostě
zkusit se třeba chytit těch výrazů, který jako třeba pro vás jako ten obsah mají, pro mě obsah mají, ale je dobrý je někde vysvětlovat. A pak už jenom takových pár jako, já se musím, jo, to zvládáme docela hezky. Líbily se mi otázky, které jste si kladli, že šly prostě k jádru věci, že jste se poslouchali, že mi přišlo, že jste je využívali. To jako taky bylo strašně super. Že jste se na něco vzájemně zeptali v těch křížových otázkách a pak jste s ním jako vyrukovali v té řeči. Což je přesně to, k čemu ty otázky slouží. Že nejsou samoučelné. Takže jako z toho jsem byl jako taky jako hodně nadšenej. To jsem v zásadě říkal. A to je to, jak se mi jako líbila ta debata, jak jsem ji viděl, pěkná. Tak. A spíš bych se zase jako kratičce pobavil o tom, jestli vám to jako něco dalo. Já si myslím, že bylo teda zajímavý být na té druhé straně, protože jsme v té debatě předtím vlastně si myslím, že ta negace jakoby šly, že říkali vlastně věci, se kterými nesouhlasejí a že se snažili jakoby říct, že v historii umění vlastně nebylo vůbec zásadní, přestože s tím nesouhlasili, ale aby jako kvůli té debatě. A že si myslím, že my jsme se tolik nesnažili vlastně udělat to, že jako umění není zásadní, ale spíš říct, že to je jako v dnešní, nebo no, ale že to je jako spíš se zaměřit na jiné věci, než jestli to bylo vlastně zásadní, nebo na nějakou to, že se to jako odděluje a není to tak přístupný, což pro nás jo, a že i když vlastně normálně, jakože stojíme v životě na té afirmativní straně, tak tady tohle to byl hodně zajímavý jako vhled do té opačné strany, kde vlastně jakoby se spoustou věcí pořád souhlasím a myslím, že jako všichni si uvědomujeme, že to je komplexní téma a je důležité vnímat obě ty strany a přesně jakoby v porovnání s tou negací jakoby v té minulé debatě, kde pochopitelně teda byste nebyli, ale jako, že se nám podařilo vlastně nelhat o tom, co si myslíme, ale nějak... Možná to trošku extremizovat, ale jako jinak si myslím, že jako taky souhlasím s nějakýma těma věcma. Jo, jakože mě se jako líbilo, že to bylo jakože celkově jako docela svěží, ale jakože tak nějak jako ta teze, tam neříkám, že se s tím jako úplně počítá, ale tak nějak jako někde pod povrchem je, že ta negace, vzhledem k tomu, že jste prostě nějak umělecky zaměření, že s tou tezí, že s tou opozicí té teze jako asi úplně souhlasit nebudete, to, co jste říkali. Ale jako jestli se vám i tak jako ty argumenty dělaly nějak jako aspoň trochu slušně. Já si myslím, že náš argument byl slušný. Ne, jakože, že to asi jako nebylo jako úplně tak jako intuitivní, když jste třeba byli na té afirmaci. Jo, ne, tak to určitě, to rozhodně. A myslím, že jako, nevím, pro mě bylo docela zábavný se i jako vžít do té role toho zloducha. Malinko. A vám se jako pracovalo jak na té druhé straně? 100% líp než na té negaci. Mně přijde, že tam je hrozně moc podnětů, který se dají probírat. A že vlastně, jste to říkal minule, že vlastně některé věci bereme jako samozřejmost. A že vlastně právě ty věci, které bereme jako samozřejmost, použít jako ten argument, protože jako říct věc, která je společensky uznávaná, tak je jako hrozně jednoduchá, protože se nedá nějak vrátit v podstatě, nebo nějak dobře vrátit. Takže to bylo vlastně jako jednodušší a obecně jako logiký pohled do té teze bylo hodně jednoduchý vymýšlet, proč to posouvá společnost než naopak. Jo, co vlastně mě jako docela zajímalo, jak se vám jako mluvilo takhle jako před ostatníma. Já už jsem teda byla méně nervózní než poprvé, že když jsme byli tam dole, ještě jsme tam chodili k tomu stolečku, tak to bylo takový jako jiný než tady a tady už jsem byla víc taková jako uvolněná a víc jsem to brala jako, že si o tom vlastně povídáme a že zastávám teda jednu tu stranu, ale furt je to jako
taková konverzace a tam to bylo víc jako dole, takový jako víc navážno nebo víc soutěžní. A tady to bylo takový jako příjemnější a taky mám pocit, že jako v té minulé debatě, že jsme hodně jako zabředávali a chytali jsme se za slova a tady mám pocit, že jsme vlastně řešili nějaký ty základní nebo ty nejdůležitější pro nás otázky, ale že to právě jako tak plynulo, takže... A ještě v tím minulý to, v těch křížových otázkách to bylo takový jako trošku interakace, jakože no, takový výslech to byl a intenzivní. No, že to by tak nebyly, ale to ona nám to potom vytkla, ty paní rozhodčí. Ať jsme na sebe hodní. Až tak. No, ono se to jako právě jako někdy je složitý to trošičku jako vyvažovat, rozlišit mezi tím, že já se snažím získat nějakou informaci, která by mi v té další práci v té debatě pomohla, ale zároveň je tam prostě proti mě pořád nějaká jako lidská bytost. Takže jako umět prostě jako lpět třeba na té odpovědi, když ji potřebuju, ale prostě pořád jako nevysosávat, nebo jak to říct, toho druhýho. A vlastně mi přijde, že jako ta debata byla prostě docela, prostě byla hezká. Taky mám pocit, že dole ta první byla víc taková jako nažhavená, nebo že vlastně jsem tam cítila mnohem víc energie, než už teď tady, ale možná to je tím, že jako já už nemám moc energie, tak to vidím celý takový bez energie, ale že dole to pro mě bylo mnohem jako živější a mnohem víc jsem se do toho jako vžila asi. Tak já myslím, že to bylo i když jsme byli na té druhé straně. Že si myslím, že když jsme s tím souhlasili, tak to bylo mnohem jednodušší se do toho víc vžít. A právě pro vás, jako, jak se vám vlastně reagovalo? Protože já jsem teďko cítila, že vlastně se mi mluvilo líp, ale možná to bylo proto, že jsem měl méně myšlenek. No právě, když jsem jako mluvila, tak já jsem jako něco řekla, ale už jsem to nerozvedla jako ty negace, protože jsem to brala za že jak stojím na té straně, jako afirmace, tak si to myslím a už mi jako nedošlo, že to vlastně musím vysvětlit dál. Takže pro mě vlastně bylo lehčí, dejme tomu, vysvětlit ty argumenty u té negace, protože jsem s tím nesouhlasila a měla jsem potřebu nějak to jako si sama i vysvětlit. Když to tady jsem s tím souhlasila a jako neměla jsem zapotřebí to vysvětlit nějak do hloubky, takže jsem to vlastně dělala, dejme tomu, jako, nebo ne hůř, ale prostě bylo takový jako jiný. Že jste se hrozně chytali jenom toho plakátu. A pak už to bylo takový, jakože zase, jakože vlastně jste měli ten jeden argument, že tady byl jako fajn, ale tak jste se fakt chytali i jako naší opozici toho argumentu a vlastně ty ostatní argumenty, které my jsme vám dávali, jste jako nechali vlastně jako nedotčený v uvozovkách, protože jako jsou pravda. A to dělali i předtím dole na nám, jako, že se taky chytali prostě jenom těch věcí. A to chápu, když jsi v té negaci. Jako já jinak s tím souhlasím a zrovna ten plakát je jediná jakoby teďkonc věc, myslím, ve který si s tím můžeš jakoby nějak vyjádřit nebo jít jakoby proti tomu, že je to teďkonc komerční, ale jinak jako já ti nebudu vyvracet to, že... Jasně, ale bylo to už pak takový, jakože... A jakože to byla ten plakát, jako byla to pro vás věc, prostě, který jste se jako mohla jako chytnout, jakože nějak... No, protože studujeme jako grafický design, tak si myslím, že kvůli tomu to pro nás bylo. Ale nemyslím si, že to je jediná věc, který jsme se chytali, myslím si, že jsme se chytali i to, že to je to elitářský, no, jako těchto dvou věcí jsme se chytali, si myslím. Ne, ale jsem si jako, že kdybych byla jako ta negace a kdybych jakože fakt stála jako v sobě, jako jakože ty strany ty negace, že bych se jako taky asi jako chytala, jakože všeho vlastně, co bych mohla a to vlastně souvisí s tím, že když jsem stála jako tady na té straně afirmace, i v sobě mám tu afirmaci, takže jsem si prostě mluvila nějaké jako své filozofické myšlenky a že jako by kdybyste byli fakt jako ta negace, že byste mě to mohli vlastně strašně jednoduše jako jakoby nějak jako otočit nebo mě se to jako zhejtit, že prostě to, že se v tom jako motám. Ale že tím, že vy jste jako asi na tom stejně jak já,
takže vlastně takové chápali. Jo, myslím si, že ale když se bavíš s někým, s kým jakoby nesouhlasíš, tak se taky většinou chytá jenom jakoby jedné věci, která na tom prostě jde vyvrátit a že takhle ty konverzace, nebo jako když se přesně bavíš s někým, s kým jako výrazně nesouhlasíš v nějakých věcech, tak se vždycky podle mě právě jako vracejí potom k té jedné věci a drží se jenom toho. A proto se ty konverzace cyklí takhle v tom. Nebo teď vlastně jako jsou věci, které jsou mnohem jednodušeji negované, než to jako prostě nějaký obecný pravdy. No. A nebo i ty obecný fakta, jak jste říkali, že jako když prostě řeknu, že umění, ano, přesně co už nepamatuji přesně, ale jako, že když něco řekneš a všichni s tím souhlasí, tak to prostě nemůžeš úplně vyvrátit. No. Tak. Jo, já jsem vás jako nechal ne trochu spálně, ale prostě jako viděl jsem, jako, že jste si o tom schopni jako povídat docela dobře sami, jenom mi vlastně jako napadá, že ono se dá, že ono jako, když něco vyvracíme, to jako je trochu do obecna, tak jako to nemusí být jako nutně jenom to, jestli to tvrzení je nebo není pravdivý, ale podívat se třeba i na to, jestli ta druhá strana vychází z nějakých jako předpokladů, a jestli vůbec ty předpoklady jako takový, jestli jako ty předpoklady jako takový platí. Takže jako není potřeba jako se bát, jako ty teze jako nejsou stavěny na to, abychom se jako dostali do situace, že by tam mělo být něco, před co tak říkajíc jako nejde vlak, co prostě jako by vyvrátit nejde, ale že se dá jako hledat nějaký jako trošičku jakoby jiný přístupy, že buď můžu ukázat, že to neplatí, nebo že ta druhá strana vychází z nějakých předpokladů, které jsou třeba pochybný, nebo že obecně to, co říká, není zas tak jako důležitý a podstatný. Jo? Takže jako toho bych se nebál. Tak. Jestli máte ještě něco, co byste chtěli říct, tak povídejte. Pokud ne, tak já vám poděkuju, máte zase nějakou přestávku, koukám, ale nevím, jak jsou na tom dole.